Audience u císaře Karla I. proběhla na Brandýském zámku 30. dubna. Naše město vás opět srdečně vítá při příležitosti tradiční slavnosti a při vzpomínce na významné historické výročí našeho města. Tradiční historická akce, při níž si renesanční zámek připomíná osobnost posledního českého krále, odstartovala v 11 hodin v zámecké zahradě. Slavnostní nástup vojenských historických jednotek doprovázela hudba armády České republiky. Během nástupu přelétla nad hlavami diváků i historická letadla. Roku 2011 uplývá 100 let od doby, kdy naše město oslavovalo příjezd arcivévody Karla Habsburského a jeho novomanželky Zity z Bourbonu a Parmy, která doprovázela svého muže do služby k jeho dragonskému pluku v posádce v Čechách a na 30 lidí spolu s představiteli města tehdy u nás vysoký pár uvítalo. Po skončení slavnostního nástupu se vydal celý průvod do kostela obrácení svatého Pavla, kde proběhla mše svatá. Svině, kluk, gráf pár, dragouni, číslo 15, z Lince a před námi... V okolí zámku mezitím mohli návštěvníci využít nabídky dobových stánků. Ve 14 hodin pak přišly na řadu císařské manévry, připomínající rok 1866. Tehdy došlo ke krvavému prusko-rakouskému střetu. V neděli 1. května pak došlo k uložení relikvie Karla I. v chrámu Nanebevzetí Panny Marie ve Staré Boleslavi. A věřím tomu, že i pro další generace nám to bude připomínat historii našeho českého národa, historii i v rámci rakousko-uherské monarchie. Součástí oslav byla i nedělní jízda parním vlakem, který vyjel v ranních hodinách z Prahy Bráníka, přes Neratovice dojel v dopoledních hodinách na Brandýské nádraží a potom pokračoval přes Kostelec nad Labem, Tišice a Všetaty do Mělníka.